My máme to potěšení přivítat pana profesora Josefa Kouteckého, jedno z předních lékařů, onkologů v České republice, se kterým bychom chtěli hovořit na téma, které je stále tabuizované, na téma smrti. Pane profesore, já vás velmi vítám a děkuji, že jste mezi nás přišel a že s námi o tom se nebojíte mluvit, přestože jste se smrtí konfrontován vlastně celou svou lékařskou kariéru. A chtěla bych se vás na tu vaší vlastně lékařskou dráhu zeptat, jak to začalo a kde to je nyní. Já jsem nezačal jako onkolog, protože onkologie v době, kdy jsem jako začal, ještě neexistovala jako obor. Mm-hmm. To vůbec nebyl samostatný obor. Jaký to se učilo. Já jsem začal studovat v roce 1949 a promoval jsem, my jsme měli tenkrát 11 semestrů, v březnu 55. Mm-hmm. A onkologie vlastně nebyla nádory, ať už dospělých nebo dětí, se léčily na jednotlivých oborech jako takový přívažek, bych řekl. A nikdy ho neměl rád, protože se s tím neumělo v podstatě nic udělat, že jsem tam chirurgovi se podařilo ten nádor odstranit, a když ještě nebyl rozeset po těle, tak jsem tam nějaký pacient přešel, ale u dětí v podstatě vůbec ne. Že? Ale já jsem začal jako dětský chirurg, že? Nebo ještě, abych teda, když mám mít ještě víc dozadu, během studií už ve třetím, čtvrtém a pátém ročníku jsem pracoval zaprvé na prvním patologicko-anatomickém ústavu v Hlavově na Albertově u profesora Heřmana Šikla, kde jsem odpitval desítky a desítky mrtvých a mnoho z nich na nádory. A pan profesor Šikl měl mezi svými odbornými zálibami nádory na prvním místě. Záliba. Takže já jsem se trochu nakazil teda panem profesorem Šiklem, zřejmě už tenkrát, ale to jsem netušil, kam to půjde. A současně v té době jsem 3 roky pracoval na klinice dětské chirurgie, kde jsem po teoretických studiích chtěl jsem si ozkoušet, jak voní nemocnice. A podařilo se mi, že mě tehdy tam šéfoval pan primář Tošovský a po něm pak profesor Kavka, tak, že mě tam přijali, abych jako medic fiškusoval. No a já jsem tam začal pracovat a pracoval jsem tenkrát, a teď to vypadá jako vychloubání, ale je to tak, už jako student, jako medic jsem dostal od ředitelství nemocnice písemné povolení, abych držel noční a víkendové služby pohotovostní. Takže já už jako student vlastně dělal sekundáře. Jo, měl jsem vždycky, jo, na chirurgii se sloužil u nás ve 2, dneska slouží ve 4, jo, ale tenkrát vždycky byl se mnou starší kolega, který teda byl už kvalifikován. No a tam jsem viděl teda také, tak jako ty mrtvé jsem viděl v patologickém ústavu, tak jsem viděl, že všechny děti, které přišly na kliniku dětské chirurgie, tak vlastně umřeli také. Teda. Když jsem řekl všichni, no, tak bylo to 97%, 3% přežila těch dětí. No a potom po promoci jsem musel jít ven, to ministerstvo přidělovalo a já jsem byl politicky naprosto teda pro ně nepřijatelný, takže mě vysypali na venkov, ale podařilo se mi po 2 letech teda dostat se do Prahy a protože mě na klinické chirurgie teda dobře znali už do vystudují, tak jsem se dostal tam a chtěl jsem být dětským chirurgem. A taky teda mám, že já mám atestaci z dětského lékařství, z normální chirurgie, z dětské chirurgie a z onkologie. Já mám 4. A tak na té klinice dětské chirurgie, byl jsem tam nejmladší, když jsem nastoupil, že jo, a každý z těch lékařů už jako byl trochu super specializován. Jeden spíš dělal urologii, druhý dělal ortopedii, třetí dělal traumatologii, čtvrtý dělal hrudní chirurgii, pan profesor Kavka začal v tehdejším Československu s dětskou kardiochirurgií a když už jsem tam byl 7. rok, takže už 9 let od promoce, tak jsem říkal, já bych taky chtěl být v něčem lepší, než jsou ti ostatní, kteří se tam už super specializovali. No a najednou mi to sepnulo
Já jsem si říkal, když se nikdo nestará cíleně o nádorová onemocnění. A přitom, protože jsem byl pilný, tak jsem studoval zahraniční literaturu a viděl jsem, že v tom zahraničí za železnou oponu, teda na západ od nás, už vznikají malá centralizovaná pracoviště, kde se léčí děti nemocné nádory. Tak jsem šel za šéfem, požádal ho, jestli bych se mohl cíleně věnovat dětské onkologii. On mi to povolil. Tak to začalo. Navčet jsem teda vydal příkaz, že každé dítě, které přijde s nádorovým onemocněním, tak musí se o něj starat Koutecký, aby to aspoň na klinice bylo. Takže jste tam byl 24 hodin? No tak ne 24 hodin, ale prostě samozřejmě prostě o každé to dítě jsem pečoval. No a potom to bylo v roce 1964, jo, říkám 9 let po promoci, kdy jsem se začal zabývat těmi nádory. A v roce 1970 jsem byl jmenován ordinářem pro dětskou onkologii, nebo teda pro onkologii na klinice. To už dneska neexistuje. Ordinariát byl primariát bez lůžek. Jo, lůžka byla rozeseta po celé klinice. Takže jste neměli jedno prostě jako místo, kde byste měl ty pacienty pohromadě? No. Ani svý sestry a nějaký kolegy, nic. Byl jsem pořád sám. Hmm. A v roce 1974 tenkrát ředitelka nemocnice svolila, protože viděla, že se začaly dostávat výsledky a teď děti začaly přežívat některé, tak zřídila stanici dětské onkologie při klinici dětské chirurgie. A tam jsem měl stanici, která měla 18 lůžek a měl jsem své vlastní sestry. Ale ještě i tam jsem byl jediným doktorem a nádory jsem v té době ještě operoval, teda ne všechny, že jo, nejde operovat od mozku až po kosti, až po palec, jo, takže samozřejmě, ale velkou část těch nádorů jsem operoval. No a v roce to bylo v roce 64 vznikla stanice a v roce 60 abych to nepopletl, v roce kolik let tak ta stanice počkejte, abych to v roce jak jsem to říkal 64 jsem začal. Ano. 70 jsem byl jmenovaný ordinářem, 74 vznikla stanice dětské onkologie. Ano, tak 74. V roce 76 jsem dostal na klinice po 16-hodinovém operování infarkt. Měl jsem normální operační den, noční službu a chodilo dítě za dítětem, který bylo potřeba odoperovat. Ráno 4 jsem si šel lehnout a v 6 jsem se probudil, ten budík prostě v člověku je, abych prošel kliniku a mohl na ranním hlášení hlásit teda, co je nového a praštilo to se mnou. No a od té doby už jsem přestal operovat a věnoval jsem se jen té dětské onkologii, teda tam je třeba si uvědomit, že v tomto roce, kdy jsem dostal infarkt, tak navíc to bylo 28. října, který se samozřejmě tenkrát za komunistů neslavil. Tak na to polovina lidí umřelo. To nebylo jako dneska. Že jo? Dneska se dá stent nebo udělá se bypass a za pár dní den ten člověk do práce. Já byl půl roku v neschopnosti a už jsem nikdy nestoupil za operační stůl. Ale vedl jsem dál teda tu stanici a už tam přišel teda napřed jeden, pak druhý kolega, měl jsem své sestry. A v roce 78 jsme se přestěhovali do Motola a tam vzniklo samostatné, úplně samostatné oddělení dětské onkologie, kde jsem postupně měl až 60 lůžek, na kterých leželo třeba taky 80 dětí, dvě v pěrný postýlce, v kočárku, koheneček, místo v postýlce nebo ohrádce na podlaze. Že? No a v roce 83, kdy už ty výsledky byly naprosto evidentní, že jo,
za podmínek, které byly špatné, že jo, neměli jsme přístroje, neměli jsme léky, neměli jsme nic, jo, tak se z oddělení dětské onkologie stala klinika dětské onkologie, na řadu jediná teda v republice, takže jsme léčili děti z celého Československa. Takže za necelých 20 let vlastně jste vybudoval kliniku, která funguje dodnes. No, ano. No a pak to samozřejmě šlo dál, že jo. A já jsem dělal šéfa kliniky až do roku, počkejte, abych to nepoplet, 2004, to mi bylo 74 let už. A na klinice ale zůstávám, pracuju tam pořád, už nedělám s pacienty, ale učím, že jo, účastním se toho běžného života kliniky a tak. Já bych se chtěla zeptat, pane profesore, jak je to teda s tou vnímání, s tím vnímáním té smrti jako takové, jako toho tabu, o kterém se nemluví, které se vytěsňuje, jak to vnímáte v tom čase, ve které jste tomu věnoval? No, tady je třeba teda si ujasnit, mluvíme jenom o dětech, nebo mluvíme obecně? V vašem případě budeme mluvit o dětech. Jenom o dětech. O dětech. Tak tam je na prvém místě potřeba si uvědomit, že děti samozřejmě vnímají smrt odlišně podle věku. Že jo, malé dítě si neuvědomuje smrt jako takovou, to je konečnost něčeho, že ten malé dítě, i když dovede pochopit, že se něco stalo, tak nevěří, že to je konečné. Vždycky věří teda v to, že se ten život může zase vrátit, jo, tak do těch ojich aspoň 6 let. Že jo. Teprve pak si začne uvědomovat teda konečnost, protože začne dokonale vnímat, že ztratilo něco, co už se nikdy nemůže vrátit. Že jo. Já nevím, abych dal psa, tak bych dal příklad, přejdu jim psa, že jo, kterýho leta to, celý život to dítě vidělo, tak 7-8 let nebo kolik, že jo, najednou je pejsek pryč a dělají, co dělají, tak ho vzkřísí, že jo, a takových příkladů je víc, týká se to lidí, že jo, no a tu konečnost si začíná to dítě stále uvědomovat víc a víc a týká se teda i ostatních věcí, nejenom vlastního života, ale i příběhů v životě. To znamená, já nevím, přestěhování, otázka místa, změna školy, jo, jiní spolužáci, jiní učitelé. No a pak to jde dál, až teda to ujasnění, které vlastně vznikne až v té definitivní formě, až někdy vlastně v pubertě, že jo, dřív to není tak zafixované. A ten přístup, zase ten přístup toho dítěte, u malého dítěte vůbec to nepadá v úvahu, to si neuvědomuje. To věří ve svou bezpečnost a v kvalitu svého života vzhledem k rodičům. I když dítě třeba v nemocnici zlobilo nebo bylo nešťastné nebo já nevím co, tak vinu nedávalo nám, lékařům a sestrám, vinu dávalo rodičům. Ti jsou vinni za to, co se děje. Jo, dík rodičům onemocnělo to dítě. Já si jak dnes vzpomínám například 4letého chlapečka, který teda byl v konečné fázi života, umíral, ale jako byl přivědomý. Byli to pražští lidé, maminka s ním byla, to jsme i v době zákazu návštěv rodičů, protože jsme se hrozně báli infekcí, tak k umírajícímu dítěti jsem vždycky zařídil jednak izolaci, teda samotný pokoj, aby ty ostatní děti to neviděli a rodiče u toho mohli asistovat. Víte, v tom starém českém dosloužit až do posledního dechu, jo, což jistě pro ty maminky bylo hrozný, protože většinou to byly maminky, že jo, ale ta maminka, protože byla pražská, tak byla celý den v nemocnici s tím dítětem a večer šla domů, protože jako, jo, tak někde spát musela, no a doma aspoň něco udělala. A to dítě ji proklínalo. 4letý.
A ona nevěděla, jestli, když se ráno vrátí, jestli tam bude. Jestli tam to dítě ještě bude, jestli bude ještě žít. No, takže... Co ti rodiče? Jak se dá jako vlastně... Rodiče, samozřejmě to je různé. Tak rodiče většinou samozřejmě propadnou teda zoufalství a to vede někdy k různým přídatným, velmi negativním jevům. To vede k tomu, že rodina může změnit úplně styl života, protože v té chvíli většina té tíhy i psychické spočívá na matce, ne na tom otci. Otec, který do té doby doma dominoval, tak najednou se dostane na druhou kolej. Nese to špatně otec, odrazí se to v kvalitě jeho práce, v zaměstnání. Sourozenci. Jsou sourozenci, kteří jsou odstrčeni, jako teda v uvozovkách, dej pokoj, ty jsi zdravej, tady tvůj bratr nebo sestra jsou nemocný a ty rodiče věnují všechnu pozornost tomu nemocnému dítěti a tamto dítě další nebo víc dalších dětí buď dej pokoj, jak říkám, nebo daj babičce, nebo tetičce, nebo někomu, že jo. Rodina přijde o půl finančních prostředků, když maminka zůstane s dítětem v nemocnici anebo doma. Jo. Jsou rodiny, když to špatně dopadne, nebo znám rodiny, které ať byly dost stabilní, teda myslím manželství, jo, tak tou smrtí toho dítěte se přimkli ty lidi. Protože pochopili, že vedou opravdu je to snažší snést, že je to tragédie. Ale znám rodiny, kde díky té smrti toho dítěte se rozvedli, protože ten jeden, který věděl o druhém, že v jeho rodině byl už taky nějaký zubní nádor, tak už nechci s tebou nic mít, jo. Naše další dítě by mohlo mít zase nádor a to jako už nechci, že jo. Takže, no a teď zase... Většina těch rodičů samozřejmě má zájem o ty umírající děti a snaží se teda s nimi být. Ale jsou rodiny a rodiče, kde tu smrt vytěsní dřív ze své mysli. Neprožijou. Ubývá návštěv. Přijdou za dítětem a baví se s jinými rodiči nebo a ne s tím dítětem. Víte, psychologové, myslím, tomu říkají velmi ošklivým slovem reinvestice. Jako investují ještě za života, ještě než ten nemocný zemře, tak už investují jako do toho života budoucího. A tohle je potřeba samozřejmě včas odhalit a tu absenci té péče, toho vztahu, té lásky, zbavit toho umírajícího té izolace, jo, tak to pak musíme převzít my, pokud se něco takového stane. No, mě by právě zajímal ten systém. Vy jste hovořil o těch lékařích lidumilech, kteří v podstatě neexistují nebo jsou velmi vzácní, jako ve vašem případě, kdy věnujete čas nejenom tomu pacientovi, ale i těm rodičům, abyste s nimi právě tu situaci nějak spolu prožil nebo jim to vysvětlil, nějak pomohl jim přesto se přenést. A jak ten systém, myslíte si, je nastavený vůbec na ten institut toho umírání? No, to je, víte, není moc nastavený, že ono vůbec ta medicína se velmi v průběhu mého života velmi změnila, že jo, protože dneska teda se medicína stala biotechnologií. Všechno jsou přístroje. Já, když si to uvědomím, že jo, když jsem byl na všecko sám a pacient, byli jsme dva. Mluvíme obecně, teda i dospělí, myslím teď lékař a pacient. U těch dětí často místo toho pacienta jako by rodič, s ním jsme museli komunikovat, nebo musel jsem komunikovat. Dneska přijde pacient, vyšetří ho ten jeden lékař, napíše mu 10 žádanek na všechna možná vyšetření. A těch 10 lékařů
kteří ta vyšetření posuzují, toho pacienta vůbec nevidí. Ani jednou. To je absolutně anonymní systém. Tedy. No jistě, ale tak to je. Tak to ta moderní medicina dává. Prostě přístroj udělá normální rentgenový snímek, CT vyšetření, magnetickou rezonanci, ultrazvuk a ten doktor vidí jenom obrázky a odečítá ty obrázky, že jo, za tím štítem. Že jo. Biochemik vidí jenom čísla, která vypadnou z přístroje. Imunolog vidí to tež, genetik vidí to tež, no, a patolog vidí mikroskopický řez tkáně, který mu teda chirurg po odstranění nádoru nebo při zkusném teda odebrání vzorku, který mu dodá. Takže na jednoho pacienta je tady najednou 10 stínových lékařů, kteří vůbec neprožívají s tím pacientem jeho život, jeho utrpení, jeho bolest, úzkost. Nic. Takže to je absolutní takový odosobnění, je vlastně ta individualizovaná společnost, kde i ten pacient je patenom jako vlastně soukolí v tom celém mechanismu. No a teď všechno, protože všechno jsou dneska počítače, že jo, a přístroje, no tak ten lékař stráví daleko víc času tím, že i když ten pacient je v té ordinaci, tak se kouká na tu obrazovku nebo na tu klávesnici a všecko teda zapisuje, že jo. Ale aby se bavil s tím pacientem, aby si s ním povídal o jeho nejenom obtížích, ale i třeba o jeho radostech. A mluvíme-li o umírání, tak v tomto období už vůbec v podstatě ne o těch nemocech, ale o tom životě, aby ten nemocný umírající, aby se rozpomenul, aby mu vykládal o pejskovi nebo kočičce, který má doma, o vnoučatech nebo a tak dále, že? Protože společnost, jak by smet, teda se odtahuje od těch umírajících, jednak je dává do ústavu, ať už do nemocnice nebo léčebně dlouhodobě nemocných nebo kamkoliv jinam, že ty bohatí teda do těch do těch hospiců, že jo, když na to mají. No, takže jako... Takže žádný jako vývoj, který by vlastně směřoval k úlevě toho pacienta? No, naopak, a někdy ještě pak vidíte, že ho tam šoupnou a téměř za ním nejdou, a nebudou za ním jenom, když vědí, že přijde důchod. No, to jsou všechno jako velmi neveselé. Není to veselé. Není to veselé. No samozřejmě... a ta společnost je přesně přebitá tím bohatstvím relativním, ve kterým žijeme, že jo? Protože je rozptýlena všemi možnými nabídkami, jak ve smyslu hmotného zajištění, tak ve smyslu zábavy. My se dostáváme na roveň konce antického Říma, kde bylo teda ta doktrína pánem et circenses, hry, nebo první je pánem, teda chléb a hry. Aby si lidi najedli a pak buď se koukali na televizi, nebo na fotbal, nebo já nevím kam. Ale ne do tváře umírajícího. Ale do tváře umírajícího vůbec ne. Že jo, ta společnost je povrchní. Nejde vůbec jako k hloubce života, ke smyslu života. Takže v tomto smyslu ten vývoj nevidím dobře. Teda. Dovolte mi ještě poslední otázku. Já jsem moc ráda, že o tom spolu mluvíme a že vůbec o takovém tématu můžeme mluvit s člověkem, jako jste vy. Co vám pomáhá, co vás regeneruje, čím se nabíjíte? No, tak asi takhle, že jo, tak já jsem... Když pak člověk trochu zmoudří, tak moudrý nejsem. Nikdo z nás není moudrý, jo, ale trochu moudřejší. Jo, je. Tak mám takový základní životní principy. Tím jiným principem nebo sloupem toho mého bytí je teda touha po poznání. V nejširším slova smyslu. Samozřejmě na prvním místě v té medicíně, ale i v tom ostatním. Jo? Historie. Já mám rád zvířátka, přírodní vědy a tak dále. Druhý princip, a on to má co dělat i s tím prvním, je vnímání krásy. Pro mě je to požehnání. A z té krásy nejvíc hudba,
protože je nejniternější. Mm-hmm. Pod ní si mohu představovat, co chci. Mm-hmm. Pod knížkou, prózou, beletrí, dramatem, pod obrazem, grafickým listem, sochou, architekturou, si musím představovat to, co ten malíř nebo spisovatel napsal nebo nakreslil. Když to, ať ten hudebník, skladatel to napsal pod jakýmkoliv svým osobním dojmem, tak já si pod tím můžu představovat něco úplně jiného. A o většině skladeb nevíme, pod jakým dojmem je ten skladatel skládal. Takže druhý princip je toto. A třetí princip, který stojí na základě těchto dvou, je tvorba vztahů. Mm-hmm. A teď nemyslím jenom mezilidských. Vztahů k ostatním, k přírodě, ke zvířatům, k rostlinám, ke vzduchu, k vodě, ke kamenu. Mm-hmm. A všechny tyhle ty principy pro mě, a to všude, kudy chodím, tak to říkám, že když jsem možná nepopulární mezi ostatními kolegy, nebo tak, tak je to opřeno o víru. Takže... To jsou ještě dostatečné pilíře, na kterých potom lze klidněji spočinout. Takže to jsou takové zásadní principy mého života. Ano. A víte, králové, císaři si dávali kréda taková, že jo. Já mám taky jedno takové krédo, a to je, že mám povinnost dávat, celý život dávám, nejen v té medicíně, i ve všem možném ostatním, protože ta šíře zájmu je široká a zaplať pánbůh o mě mají zájem, protože vědí, že se snažím teda. Takže půlka toho krajda je povinnost dávat a druhá je právo brát. A to je to požehnání, že to, co mě těší, tak jsem schopen přijímat. No a nejvíc je to ta muzika, víte. Takže já jsem člověk hříšný, tak jako každý z nás, jo. Když znáte takovou krásnou báseň od Seiferta, jmenuje se to Před branami ráje? Ne. Jaroslav Seifert se šel vyspovídat, když se cítil plný hříchu, k Abému Cubilkovi, což byl profesor dějin umění na Filozofické fakultě a kněz. A on to teda píše krásnou dlouhou báseň, že jo, a svěřuje se mu, že je pln hříchů teda, že jo. A jedna ta řádka v té sloce je, jak mu Abé, ještě abych to řekl, ten pan profesor Cibulka, Abé Cibulka, bydlel ve Valentinské. A ten Seifert, jak k němu šel, tak v té básni píše: Za chvíli zvoní duše moje bědná, na starém městě Valentinská jedna. Jo? A teď ten Abé mu otevře a on se mu svěřuje a ten Abé mu odpoví: A jsou vůbec, kdo se neprohřešili? Samozřejmě ne. Takže každý z nás hřeší a já taky hřeším. A když jste se mě ptala, jak jako nabírám tu sílu a tu energii a teď ji potřebuji nabrat ještě víc, víte, že jsem měl teď v krátké době dvě maximální neštěstí, která člověk v životě má, že jo? Když mu odejdou dva nejbližší lidi, že jo? Žena a dcera. A tak já teda celý den pracuju pořád a večer teda se nabíjem, když jste to tak nazvala, tím, že si vyberu hudbu, na kterou zrovna mám v tom rozpoložení toho dne náladu. Naliju si štamprly meruňkovice nebo hruškovice, tu malou moravskou takovou, zapálím si doutník, jo, a ve tmě, protože při té muzice nejde dělat něco jiného, člověk musí být ponoužený do toho, že jo, tak bafám, usrkávám a poslouchám muziku. No. Pane profesore, co nejvíc takových večerů vám přeju. Děkuji a vám. A hodně zdraví a mnohokrát děkuji, bylo mi potěšení. Mě také, rád jsem přišel. Děkuji.